Takže další cyklový let, další den. Tým se tady chystá. Tým se tady chystá. Je promiň. Robertně. Holky, jak to vidíte? Večer objala, já říkám no, to výborně. Bolí. Ne. Blbě. Co ti mám říkat? Ne, to bude dobrý. Vy to dáte pod zkušeným vedením tady mistra. Tedy, toho mistra. To soustředění tady je parádní. Morálka začíná upadat. Musíš přidat. Když upadá, musíš přidat. Když nemůžeš, přidej. Ano. Já jim to v kopci připomenu. Ano. Vždy s úsměvem a s dobrou náladou. Ano. Zase. Tak, závod míru začíná. Dneska je krásný počasí. Závodníci připravení. Co vlasy dobrý? Vlasy dobrý. Dresy taky dobrý. Dresy výborný. Bye bye. Ahoj. Doprovodné vozidlo je tady. Doprovodné vozidlo je tady. Který měl blikat, že? Doprovodné vozidlo je tady. Malá skupinka závodníků, kteří vedou peloton, odtrhli se už o 2 kilometry a jedou. Tak první vrchol nás čeká, tak to mají rozjetý. Ahoj. Ahoj.
taky jednou jsem vyjel první z té brány, ne Jirka.
vyrazil železo na zadní. Tam už doufám nevede. Flintstoneová vyhlídka. A Marcelka si tady sedla u koníčku. Tak jsme na nejjižnějším. To se fakt jako hýbe. Chytej. Chytej. Počkej, jakože mám chytnout kameru a ty no jako, můžeš spadnout. Jako selfiečko a můžeš mě natáčet. Už to tě natáčím, ano, už tě točím. Tom leze. To je drsný. A čeho si mám držet tady? Čeho chceš? Lanka. Ne, teďka se natáčí. Hospoda nějaká, jak vypadá jak u Robinsona. Vypadá to tady jako teda, že tu ani nenajdem, tu hospodu. A jo, je tady. Tady něco možná mají, že? Tam. Very good. Kde jste? Ahoj. Ty tady bydlíš? To je dobrý. To je jak u Robinsona. To je sláma na zemi. Bar, kafe, na jídlo, no tak abych si dal, nemusíme vymýšlet. A tady je někdo známý, tebe znám, ahoj, kde jsi tady vzala? No jsem tady na výletě. No to je krásný. A to tady to jak v takové maštalí trochu, že? Takový seno pod nohama, Flintstoneův stůl. Talířky taky jsou Flintstoneový. 100% to budou z kamene. Tak dáme si kamenné párky. A kamenný pivo a pojede. Tady fakt nevlezem. Tady vlezeme. Já si tady budu vyhřívat. Dáme si sem bundy, tak sedněte a... Tak jo, tak se jdem podívat a něco uvaříme. Tak to hlídej sobě, jo? Teda vybereme tady z tohohle. Šelpčičí nebo kalamáry, nebo sardinky a nebo gyros. A asi jedný čevaby, že? A Pepsi a já pivo. S Jirkou. To je taková cestička k moři. Tady je vyhlídka nějaká, tak na tu půjdeme. Taková dřevěná. Jo? Ty bys nešla do vody? Já bych šla, ale Jirka na tebe čekat nebude. Bude. Ujede. Říkal, že máme čas. Takže tady je nějaká vyhlídka. Tady těch teraz a skal. Já si mi to tady. To je krásný.
Prostě ta barva toho moře. Máš říkal, že tady skočí šipku. No, asi ne, no. Jsme mu říkali, že mají do vody. Asi ne. To je úžasná barva, že? To je, no. Maják, plachetnice, barva moře. Nádhera. Co? Co nemáš ráda? Proč ne? Je to hezký. Aspoň budeš ve filmu. Kuk. Tu je. A tady je druhá. Filmová hvězda. Příroda vytvoří. Dívejte se, to je divný, jak to, že je tady tak vysoko. Tady je ta díra. A holky tam hážou pro štěstí malou minci. Tak se trefte, no. Hop. Žbluňklo? Jo. Aha, tak nejde to zase tak rychle. On už sedí na motorce? Kdo? Paní? Paní vypadala, že spadne? Paní vypadala, že spadne. Je tady horko. A i koníkům je horko.
říkal, že tě chytá co? Sova? Stehnama. Sova, že mě chytne stehnama, víš? A rukama a krásně spadneme na bok, na motorce. A prostě ležíme jako a čekáme. Jako i v rychlosti jste se nabourali. Ne, my vždycky pomalu. Pomalu. Jo, pomalu. Vždycky v krokové pomalu. Rychlosti to je, že? Jasný, jasný. Proto projedem, když pojedem pomalu, že? A teď se motorka otočila, já jsem byla prostě první. Prostě GSO je naprosto ideální to napadání, jako, jo? To nemá chybu. A za barákem taky, v té rozbahněné polňačky. Jo. Polňačce. Tak jedem. Co tady vidíš, paní? Všechno. Tam říš, cítíš? Jo. Když tady byl Sting, tak jsme to pozorovali, jsme tady normální. Tak Jirko, co to o tom víš tady, o tom baráku? Co to je za barák? To je namontovali na Vím říže, protože když tady nebyli, tak tam šlo vlist tím oknem tam. Fakt? Jo. Už takový hezký barák, ale, no. Že? Děravej barák. Zapadili, nemají okna. A bez střechy. Proč nemají okna? Je divný, dívej se. Vidíš to tam? Ne, to jsou ty megalomanské stavby. Jo, oni bez začali, oken. Oni začali stavět obvodový zdivo a potom jim došlo, že nemají technologii na překlenutí střechu na takové velké to. A potom to zůstane tak, střechy. No. No, tak proto nemají střechu a proto nemají okna, to je jasný. Tak okna by mohli dát, ale podlahu ale mají. Podlahu mají, možná i vyhřívanou. Tak pojďte, teď mi vás natočíme. Dej mi mobil tvůj. A že jak se budete brát, u nás to uděláme svadební. To se nestane, no. Ano. Jirko, nikdy nevíš. Nikdy neříkej nikdy. Ano. Tomáš, víš? Zas je live, zaplíne, není, vyplej. Tak běžte. Tam už je moc, pojď. Bo Jirka mě nechce. Protože já bych si ho v životě nevzal. V životě bych si ho nevzal. Teď je to krásný. Takový trauma bych ji neudělal. 3, 2, 1. Vytrž. Oči. Oči, 3, 2, 1. Hop. A jedem na dálnicu a co nejrychleji na pivo, Jirko, navrhuju. No, jedem. Já ty 3 eura za tu dálnicu dám. Dívej, jak vám to sluší. Ukaž. Teď se vás krásně zvětšilo. No fakt, oteklou hlavu. Opálenou tu hlavu. Krásný. Dívej se, koho jsme potkali. Cyklisty. A kde jste byli? Na kávičce? Na kávičce tady. Tady mají jednou kávu. Za kolik? 0,8. To už to není možný. My všude euro 20, že? To je grupa. To je pořádná grupa. Podívej se. Dolů. To je nápad. Víš taky. Já mám prostě pojištění. A já nemám pivo, radši mě dvě vem. Šup, Miláčku, prosím. Maria, kdo tam měl být? Nevím, radši ještě dvě piva. Co kdyby nebylo? Jsou to naši? Jo, jsou to naši. To jsou ti s těma logama.
Ahoj holky. Ahoj. Mám dělat doprovod? Tak jak to šlape? Aha. Jak to šlape? Musím podívat do pláště, co tam je.